Výstavní hala v Chodské ulici ožila v sobotu 13. listopadu další chovatelskou akcí. Jednalo se o tradiční podzimní výstavu králíků, holubů a drůbeže, kterou pravidelně pořádá místní organizace Tachov 1. Letošní expozice byla jubilejní, měla totiž pořadové číslo 30. Dohromady je tady přes 400 zvířat, nejvíc máme králíků, těch je 200 kusů, je tam hodně prodejních králíků, pak holuby asi 160 a drůbeže je tady asi 80 kusů. Živé exponáty představilo víc než 50 vystavovatelů, což bylo pro pořadatele milým překvapením. Jsou zde chovatelé Chebsko, Karlovarsko, Domažlice, Tachovsko. Veřejnosti byla sice výstava přístupná jen v sobotu, pro organizátory ale vše vypouklo už den předtím. V pátek přijeli posuzovatelé a odborně posoudili všechny zvířata a udělili poháry čestné ceny. Tentokrát se nehodnotili organizace, každý chovatel byl sám za sebe. S posuzováním opět pomáhali studenti Stříbrské střední odborné školy. Čestných cen bylo 10 na králíky, 5 na drůbež a 13 na holuby. Přestože podzimní výstavu pořádala zmiňovaná chovatelská organizace už po 30., po každé to nadšencům zabere spousta času. S přípravami se začíná zhruba 6 týdnů před termínem, kdy se rozesílají a následně přijímají přihlášky. A největší nápor je posledních 14 dní, kdy se vytváří katalog, dělá se tombola, klece, naskladňují se zvířata. Poslední 3 dny skoro nikdo nespí. Nutno podotknout, že tato akce byla v podstatě první, kdy se museli chovatelé obejít bez svého velkého pomocníka a přítele Vojtěcha Bartoše. Ten bohužel letos v létě zemřel. Měli jsme z toho strach, protože co se týče papíru a toho všechno nám zahuzoval on, ale velice dobře se toho ujmula nová jednatelka paní Fecková. Na Vojtěcha Bartoše ale chovatelé samozřejmě stále vzpomínají. To vzpomínáme pokaždý, když se něco plánuje, při každý schůzi, prostě strašně chybí. Ale zpět k podzimní výstavě. Od sobotního rána sem přicházel jeden návštěvník za druhým, což bylo pro pořadatele tou největší odměnou. Vypadá, že zatím je tady pěkná účast, tak máme radost, protože samozřejmě nás potěší, že lidi mají zájem, že se o nás ví. Zájem veřejnosti by se dal klidně nazvat i jakýmsi narozeninovým dárkem. Organizace si totiž letos připomíná 50 let od svého založení. Mezi dlouholeté členy patří například Jaroslav Mašek, který chová králíky, holuby a drůbež. No tak je to náročný, protože musíte se toho zúčastňovat každý den. Jo? Ty zvířata prostě musí mít péči, ať je to tak nebo tak. U svého koníčka chce přesto zůstat i nadále. Organizaci by k půlstoletí existence popřál hlavně víc mladých členů, obdobně se vyjádřila i jednatelka Dana Fecková. Byli bychom rádi, kdyby se nám podařilo rozšířit naše řady a udržet chovatelství aspoň na takové úrovni, jako byla dosud.